Ahoj, David, EU Runner. Je květen, další díl seriálu Zpátky do formy a tentokrát začínám v horách. Dorazil jsem do Ramzoví, odtamtud stoupám nahoru na Šerák nebo na chatu svatého Jiří pod Šerákem, kde přespím 2 dny, takže plán je takový, že dneska vyjdu nahoru, udělám si nahoře na západ slunce takový kratší okruh, asi 13-kilometrový na vosku. Zítra tady mám v plánu nějaký 40-kilometrový běžecký okruh. No a pozítří se vydám směr Bouzov přes hřeben Hrubýho Jeseníku. No a někde po cestě přespím, protože je to 100 km, takže to celý nezvládnu v kuse. Mám to na 2 dny. Takže celkově 4 dny venku v přírodě. Super, co si člověk může víc přát. Pojďte se mnou. Tak jednu věc jsem včera udělal vyloženě špatně. Večer jsem vyběhl bez vody a vrátil jsem se na chatu úplně dehydrovaný, takže jsem do sebe lousknul 3 pivka. No to potom hrozně zhoršilo můj spánek. Takže jsem se v ráno probudil rozlámaný, zničený a i hodinky i prsten mi hlásili, že bych dneska neměl nic dělat. No ale už jsem si to naplánoval, takže dneska 40, snad to zvládnu. Jsem na Trojmezí, ještě 3,5 km zpátky na chatu. V nohách mám už 38 km a skoro 2 km převýšení. Bylo to dneska hodně náročný a mám toho úplně plný brejle. Tak hlavně musím zregenerovat v noci. Nesmím si večer dát žádný pivo a bude to. Třetí den. Dneska mě čeká přibližně 50 km takovýhle běhochůze, ale nemám to ještě úplně rozmyšlený. Uvidíme, na co mi vystačí síly. Garmin ráno tvrdil, že bych měl celý den odpočívat, že jsem fakt rozbitej. Já si to nemyslím. Tak to zkusíme a uvidíme, kam to vyjde. Každopádně dneska je to jedno, protože mám sebou spacák a když už nebudu moc, tak rozbalím spacák, přespím a zítra poběžím dál. Tak noc jsem přečkal tady v tom turistickém přístřešku, nebo lépe řečeno část noci, protože asi ve 2 ráno jsem se probudil, na těch úzkých lavičkách se nedalo spát, takže jsem se potom přestěhoval po Čirák a tam jsem strávil zbytek noci. Ale spalo se celkem rozumně, samozřejmě hodněkrát jsem se probouzel a první noc v přírodě je vždycky taková. No a včera jsem ušel 58 km, docházel jsem sem až za tmy, ten konec už byl takový, že jsem vůbec nemohl běžet, takže jsem spíš pochodoval a dneska mi čeká zbylých nějakých 40 zhruba, tak si myslím, že by to mělo být v pohodě. Tak jo, tak vyrážím. Tak ještě pořád nejsem ve formě. 4 dny aktivit a pořádně to se mnou zamávalo. No ale každopádně mám ještě 7 měsíců na to, abych se do té formy dostal, takže nic neuspěchám. No a budu trénovat dál a příští měsíci zkusím nějaký Alpy, 3-4 dny. Uvidíme, jak to dopadne a podle toho budu pokračovat. Tak druhý týden, tentokrát vás zdravím pro změnu ze Šumavy. A už zítra tady startuje Vltavaran. Takže tenhle týden jsem toho moc nenatrénoval, protože jsem se šetřil, abych to zvládnul teďka o víkendu. A co je Vltavaran, asi to znáte, 360 km se běží v týmu o 12 lidech, to znamená, každý z nás běží 3x 10km úsek v průběhu soboty a neděle. Začíná se v sobotu, končí se většinou v neděli odpoledne. No a bude to sranda, takže se na to těším, ale musel jsem se trošku šetřit. Závod Vltavaran dopadl hodně dobře, náš tým Top 4 Running Together byl 9. z nějakých 300 účastníků nebo 300 týmů, to bylo výborné umístění, no ale byla tam taky jedna probdělá noc a ta se potom podepsala na mojí další výkonnosti v následujících jen 3-4 dnech, dostával jsem se z toho celkem dlouho. Jinak ale mám pocit, že se pořád pomalu posouvám kupředu. Včera jsem tady běžel závod běh Lucaninou, což je poměrně kopečkovatý 7-kilometrový okruh a zlepšil jsem se oproti loňsku o 2 minuty. To je hodně. Takže výkonnostně na tom jsem dobře. Když jsem se naposledy vážil, tak jsem měl 83,5 kg a to je skoro o 10 kg méně než na začátku ledna, takže to je taky super.
No a zranění nebo nemoci se mi vyhejbají, takže si myslím, že jsem na správné cestě. Tak doufám, že to takhle bude pokračovat pořád dál a že se nakonec do té formy dostanu. Celý tento týden nestojí za moc. Do tréninku se musím nutit, pořádně mi to nefunguje, cítím se tak jako celkově zesláblej a prostě je to na prd. No, ale každopádně, jako sportovní psycholog vím, že takovýhle stavy se nevyhýbají ani těm nejlepším sportovcům a je potřeba zatnout zuby, dodržovat harmonogram nebo prostě tu pravidelnost v tom tréninku a ono se to dřív nebo později zase nahodí zpátky. Každopádně, kdybyste někdy potřebovali služby sportovního psychologa, tak se neváhejte na mě obrátit, odkaz vám dám tady do videa a určitě vám pomůžu s čímkoliv, co budete potřebovat. Za dva dny mě čeká závod Valašský hrb na 55 km. V tomhle stavu tomu nedávám moc velkou šanci, ale doběhnu určitě. Ale jak, to vůbec netuším. Každopádně do tohohle videa už se to nevejde. Takže pro tentokrát díky za sledování. Mějte se fajn, nezapomeňte dát like, jestli se vám video líbí a odebírat můj kanál, ať nepřijdete o další zajímavé věci. A uvidíme se za měsíc. Takže zatím, ahoj.